Tak jo, vítejte u pilotního dílu z Mafie 2 na kanále Elemental Games samozřejmě. Mé jméno je Grani24 a budu procházet tady touhle hrou celým dějem, takže se to dá brát jako let's play nebo gameplay, já nevím jak to je. Prostě si projdeme tuhle úžasnou hru. Určitě jste už ji hodněkrát od někoho viděli, to je jedno, každopádně já jsem na ní dostal chuť, takže si to chci celé natočit a bla bla bla. V podstatě, když se vám to bude líbit, tak bych potom mohl natočit i DLCčka. Jo, takže stačí napsat do komentářů a uvidíme. Mimochodem, tenhle part už kurva točím po třetí, což mě hodně sere. Jednou jsem pojebal zvuk, jednou jsem pojebal video a teď po třetí nevím, co pojebu, takže uvidíme. A jdem na to, dáme se novou hru, těžkou, ano, a jdem na to, tak. Ten, kdo chce příliš mnoho riskuje absolutně vše, samozřejmě ten, kdo chce, ok, tak jsem to dostihl. Jo. 2K Games and 2K Check. Present. Mafia 2. Zajímavá atmosféra. Jmenuji se Vito Scaletta. Dobré vědět. Narodil jsem se na Sicílii 1925. Ten prcek, to jsem já. Stojím se svýma rodičema a sestrou Franceskou před naším domem. Ve skutečnosti si z vlasti moc nepamatuju. Až na to, že jsme to měli tvrdý. A že se táta jednou rozhodl, že je na čase se odstěhovat. Pryč ze Sicílie. Přes moře. Začít nový život. V Americe. Jej. V životě jsem nikdy neviděl nic tak fantastického jako Empire Bay. Byla to krása. Ale taky jsem nikdy neviděl nic hnusnějšího, než byla ta špinavá díra, ve které jsme měli bydlet. Americký sen. Jo. Byla to noční můra. Táta začal pracovat v přístavu pro chlápka, co nám pomohl emigrovat. Byla to strašná dřina. A to málo, co vydělal, většinou hned prochlastal. Rodiče mě poslali do školy. Musel jsem umět anglicky. A to bych se ve čtvrti plný Italů nikdy nenaučil. A tak jsem potkal Joea. Vito, pohni sebou! Nemáme na to celou noc! Časem se z Joea stal můj nejlepší kámoš. Oba jsme byli chudí, rozumná práce se nedala sehnat. Do prdele. A tak jsme začali dělat kšeftíky. Stát! Policie! Stůj! Vito, tudy! Hoď mi tu tašku! Stůj nebo střelím! Kurva. Fajn, hajzle. Roztáhni nohy a opři se rukama o plot. Promiň, Vito. Ty vole. No, jednou jeden kšeft moc nevyšel. V roce 1943. Amerika byla ve válce. A armáda potřebovala na invazi v Sicílii chlapy, co se dokážou domluvit. Bylo mi 18. Tak proč se nevrátit domů? Nechtělo se mi do lochu. Kapitola první. Domovina. Sicílie, červen 1943. Operace Husky. Přidělili mě k 504. parašutistické.
11. července měli náš oddíl zhodit na jižním pobřeží Sicílie, ale trefil nás flak a museli jsme vyskočit hluboko za nepřátelskýma liniemi. Pád jsme přežili jenom 3. Nebejt místních partizánů, bylo by po nás. A tak když do města přišli Mussoliniho vojáci a začali zatýkat místní, rozhodli jsme se jim pomoct oplatit. Se nessuno parla, quest'uomo morirà. Ještě předtím, než budu pokračovat, chtěl jsem zmínit, nově nahrávám videa na 60 fps, 60 frameů za sekundu, takže a renderuje do 60 fps, takže poznáte ten rozdíl a možná budu renderovat do Full HD, ale to ještě uvidíme podle toho, jak to bude zvládat můj internet. OK, takže teď jdem pokračovat zase ve hře. Fajn, Skeleto! OK, bam. Fuck it. Ty vole, já jsem snad levý nebo co? No, fajn, konečně. Já bych to viděl na to, že jsem levý, tak nevím. Oh. Desátníku, hrla říká, že se mnou další vojáci. Super, fajn. Ty a Williams, sundejte ten kulomet. Pak najdeme vězně. Potřebujeme každýho, kdo udrží bouchač. OK. Kvůli to nepůjde. Asi jsme našli kulomet. Bacha! Hoď do toho okna granát. Oh, BAM! Skeleto, jsi živej? Jo, skoro. Tak se přestaň valet na prdeli a pohyb! Let's do this. Vemte si, co unesete. Další šanci už asi mít nebudete. No, do prdele. Co si ještě můžu vzít? Teď se tak k ničemu, já vím, ale tak. To bylo rychlý. Vyčistí musí mít nahoře. Dobrý. Vyčistíme druhý patro. No ty vole, to bych nechtěl. Rychle je sundejte. Nice. Ty dveře, Skeleto. Arrenditi. O gli faccio saltare il cervello. O, oh, moc nepomohlo. No, tak asi budeme muset tury. Jdem na to! OK. Slyzel. Kurva, tady je. Toho to kurva zajímá. Střílej! Co snad dělám? Hej, víc střílej, minkece. Jak si? Hej, jděte všichni do prdele! Na tomhle balkóně to nepůjde. Bolest, vrátíme se dovnitř. Tak. Chudáku. Les dovnitř, Skeleto. Tady chcípneme. Fakt? Nezdá se mi. Avutri fascisti! Arrivano avutri fascisti! Lontano, non pozzi! Andavoli a mezzo! Tak makej, sedni za ten kulomet! Ten náklad... Bam. To se nepůjde. OK. Dokonalá textura, kámo. Dokonalý zvuk. A dokonalá...
Barba? No, to se dá taky tak. Barva. Dicevo al mio amico di stare attento. Fregatene di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto. Beh. Nevidimo, ale cítimo. What the fuck, nevidimo? Che diavolo sta dicendo? Chi si crede di essere? Uno offerto da fare. Ma è più davvero Don Calò? Quello è finito. Cacetto, un congetto hanno samaritato come cucina. Ma chi è quello? Lo conoscete? Lo conoscono tutti. Don Calò è un uomo d'onore. È uno stupido trucco degli americani, non ditemi che gli credete. No, è davvero Don Calò. Ogni tanto dovreste ascoltare i consigli di noi altri del posto. Ci rendiamo. Sapete che potete fidarvi di me. Che ne dite, eh? Don Calò, hlava Siciliany. Tenkrát se vzdala celá vojenská posádka. Proč? Protože jim to řekl. Why not? Ukládání, kapitola druhá. Domov, sladký domov. O dva roky později, Empire Bay 8. února 1945. Jej! 332, ti jedou, doslova. Automatické otvírání dveří s klikou zabudovanou ve dveřích, absolutně. No 3D, žádné, nic. O dva roky později mě nějaký nácek trefil. Dobrý věc. Chvíli jsem si pobyl v nemocnici a pak jsem dostal měsíc dovolenku, abych mohl domů. Joe Barbaro. Vito, tady! Bože, já se leku. Joe! Hej, vítej doma, kámo. Hej, vítej doma, kámo. Mám svý zdroje. Tak pojď, pojedeme. Pěkná kára. To patří k mý práci. Je mi jasný, že se těšíš domů, ale nejdřív zajdem na pivo. No jasně. Jedem. Tak tady to je Empire Bay. Řekni mi pravdu, chybělo ti to? Hele, sere medvěd v lese. Jako ne, že by tohle město na mě někdy bylo nějak hodný, ale cokoliv je lepší než zákop. Kde se kurva vzala to zasraný počasí? Prej je to nejstudenější zima v historii. Podle novin to tak bude ještě pár týdnů. Ale neboj se, dobrý drink tě zahřeje. Jak je to dlouho, co jsme si spolu vypili, Vito? Dva roky? Skoro tři. Večírek Tonyho Sečelyho, pamatuješ? No tak, Vito, hele, poslední drink jsme spolu měli hned po pohřbu tvýho tatíka, těsně předtím, než tě odvedli. Vzpomeň si. Jsme spolu pět minut a už mluvíme o mým zatraceným fotrovi. Co takhle změní téma? Tak povídej, brácho, jaký to tam bylo? Furt jsem čet noviny, abych byl v obraze a moc dobře víš, jak nesnáším luštění písmenek. Jo, to vím. Nakopali jste Mussolini mu prdel, co? No v podstatě. Trochu nám pomohl jeden chlápek, Don Calò. No neříkej, Don Calò, o tom jsem slyšel. Fakt? To si vsaď. Znám tady takový chlapy, jako je on. Mafiáni. Když pro ně makáš, seš v pohodě, když je nasereš, seš mrtvej. Vidím, že ses neflákal. Jo, a prej si dostal medaili, co? No. Od starýho Petna. He, takže seš pravej válečný hrdina, co? A co pak, vojel si pár sicilských štětek a jel si domů? Jo, jasně. Jo, stará vlast. Tady můžeš vojet všechno, co má díru a dejchá, všichni na to kašlo. Nemá ten zprava přednost? To je ale země. A taky na starý dobrý USA a na to, že seš doma. Jaj. Salut. A salute, čendány. Tak cože seš zpátky, pustili tě dřív za dobrý chování? Ale před časem jsem chytil kůlku, nějakou dobu mě drželi v nemocnici, teď mám dovolenou. Počkej, to se ještě budeš vracet? A co jsi smyslel, válka neskončila. Ty se ale nechceš vracet, že jo? Jasně, že ne. A co mám dělat? Počkej chviličku, hned jsem zpátky. Hej, Giuseppe, tady je Joe. Pamatuješ na minulý týden? Víš co? Ten chlap se jmenuje Vito Scaletta. Scaletta. Fajn, tak se měj. Bye. Tak hele,
Vypadá to, že tvoje zranění je mnohem vážnější, než to vypadalo. A doktoři teď říkají, že už nejsi schopný bojovat. Cože? Hej, počkej, to si... Jak jsem říkal, znám nějaký lidi. Zítra dostaneš oficiální papíry. Když jde o ty správný razítka a podpisy, je to vždycky jen otázka peněz. Děláš si srandu? Není to riskantní? Fakt nerad bych kvůli tomu skončil v loch. A kde vezmu prachy? Já se o to postarám. Ber to jako dárek na uvítanou. A neboj se, ty papíry budou čistý. Můžeš mi věřit. No, dík. Nemáš zač. No tak, vole, ty jsi pro mě jak brácha. A teď můžeš začít vymýšlet, co budeš dělat dál. Jasně. Ale nejdřív musím domů. Jasně. Chceš svíst? Ne, díky. Chci se trochu projít, podívat se, jak se to tady změnilo. V pohodě. Pozdravuj ode mě ségru. Jasně. A stav se zítra za mnou. Musíme si promluvit. No pro boha. Nemůžu uvěřit, že jsi mě dostal z armády. Dík. Žádný problém. Uvidíme se zítra. A jsme tady. Díky, drobný syne. Čertvý horký párky. OK. Here we go home. Let it snow. Jen najedno, pak se vrátíme. Jasně. Napomeňte na ta vědva, jo? Doufám, že ty jsou naše. Jasně, že naše. Jo, to se v Pearl Harboru říkal. Nic nevidím. Když letěli Japončíci a jak to dopadlo? Jo, jen to. Hávaj, blbče. Japončíko je dávaj baka. To bylo hávaj, blbče. Hol. Here we go home. Lol. Okay. A tachanceně. Here we go. Hello, mom. I'm back. Ahoj, mami. Jsem doma. Vy to, můj chlapče. Můj chlapec je doma. Já jsem se bála, že tě nikdy neuvidím. Ne. Francisco i já. Na tebe. Vito, hej, ségro, tak dlouho čekáme. Sedni si. Musíš mít hlad, Vito. Francesca ti udělala moc dobrou večeři. Zupa di polo. Bude ti chutnat. Wow, to vypadá dobře, Franky. Je škoda, že se toho nedožil tvůj tatínek. Byl by na tebe pyšný, Vito. Jo, jasně. Vito, nech toho. Promiň, mami, promiň. Pane náš, požehnej nám i tomuto pokrmu, který jsi nám daroval. Prosíme o to skrze Krista našeho Pána. Amen. Okay. Měl by ses vyspat. Tvůj pokoj je pořád stejný, jak jsi ho nechal. Okay. Tak a jak jste se měli vy dvě? Franky, co pořád děláš? Pořád bydlím tady s mámou. Mám dobrou práci v kanceláři, zaplatí nám to účty. A už jsem začala splácet některé tátovy dluhy. Francisco, o tom teď mluvit nebudeme. Už jsi našel chlapa? Ještě ne. Proč spěchat? Chlapci v okolí za moc nestojí. Jednoho dne potká toho správného muže. Jednoho dne. Uvidíme se ráno. Dobře se vyspí, mio bambino. Maybe. Dalšího dne. Tohle nebude fungovat, budu si muset najít vlastní kvartýr. Já jám. To jo, zajímavé oblečení, samozřejmě, to klasické. Takže se musíš brzy vrátit? Vlastně to vypadá, že už zůstanu. Joey se o to postará. Joe! Ty chceš mít zase problémy se zákonem. Mami, byla bys radši, kdybych se nechal zastřelit? Jo. Ne. Přesně. Ne. Joey mi nejspíš zachránil život.
Slib mi, že se s tím Joem už do ničeho nezapleteš. Vůbec. Víš, tvůj táta pracovala v docích pro pána jménem Papalardo. Je z odboru. Mohl bys za ním zajít. Pracovat stejně tvrdě jako tvůj táta. Promluv si s ním. Slib mi, že se za ním stavíš ještě dnes. Maybe. Tak jo, mami. Spíš dobře, ne. Slibuju. Grazie, tio. Ok. Bye. Ty dveře mají zázračnou sílu. What the heck are you doing? Jdem se ještě tady proběhnout. Takhle po baráku. Třeba něco najdem. Ne, tak nic. Tak jdem pryč. Jinak tenhle díl bude možná takový zdlouhavý a blablabla, jelikož je tady hodně dost ukázek. Snad vám to nebude vadit? Mě to nevadí. Já si rád opět projdu Mafii 2, takže... Takže je mi to fuk. Se. Je mi fuk, jestli budeš ty peníze, se prodat všechno, co máš. Co se to tady sakra děje? Vito! Starej se o svý, kreté! Jo tá. Bam! Tak pojď, juniore, pošlu tě zpátky do školy. Velký frajer, co si troufá na ženskou, co? Tak se ukáž, pojď, frajere. Je to prosím. Pojď, bam. Je to komplikuješ. Ne, tyž ma jde, zhebni. Takhle. Dost, dost, nech toho. Vito, co to děláš? Bam. Sakra. Pořádně. Prosím, Vito, to není tvůj problém. Takhle na tebe, ty šmejde. Jen nám naděláš další problémy, Vito. Ale hovno. Slow motion. Do prdele s tím. Jo, správně, seber se a táhni do prdele. Budete toho ještě litovat. Oba dva. Co to mělo znamenat? Promiň, Vito. Nechtěli jsme tě s tím obtěžovat. Obtěžovat? Obtěžovat s čím? No tak, Franky, řekni mi, co se tady děje. Než umřel, půjčil si tatínek peníze, spoustu peněz od lichváře. Doufal, že sežene lepší práci a bude to moct splatit. Zjistili jsme to poté, co si odjel do války. Kolik? $2000. Cože? Do prdele. Nejhorší na tom je, že ten chlap to chce vrátit do konce týdne. Jinak se zase zvednou úroky. Tolik peněz dřením v přístavu nikdy nevydělám. Co je to za chlapa? Nevím, máma mi to nechce říct. To nevadí, Vito. Nějak si poradíme. Neboj se. Postarám se o to. Slibuju. Díky, Vito. Textura do sebe. Dávej na sebe pozor. Textura do sebe. Textura do sebe. Musím někdy rychle sehnat vatáci. Joey mi s tím určitě pomůže. Yeah. Tak jdem, Joey. Ok, takže tady bydlí Joe, to všichni víme. Nějaké oblečení, restaurace, radiobar. Ok, nice. My se můžeme dokonce i porvat. Dávej bacha. Hovno. Rychle, rychle, rychle. Dobře. Už by mě přijel. Bacha, kam šlapeš? Hej, co je? Oh, disgraciato. Oh. Oh. Oh, mister. Oh. Hello. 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 OK, tak teď k Joeovi. Žádný playboy na zemi, já jsem nikdy nezesbíral, takže se ti snažím trochu koukat, jestli tady náhodou nikde není. Něco? Někde. Nope, není. Tak jdem za Joeim. Promiňte, paní, nevíte, kde tady bydlí Joey Barbaro? Napravo od schodů. A řekněte mu, že ten noční rámus musí skončit. Pokud se mu to nelíbí, může se najít jiný byt. Hahaha.
Ha, jdu nevhod. Děláš si srandu? Vůbec ne. Tak polez, pokecáme. Och, už, ty nechutný prase. Tyhle dvě bábovky jsem zbalil na cestě z obchodu. Čekal jsem na tebe. Fajn, holky, pro dnešek to stačí, mám tady práci. Stavte se, zítra budem pokračovat tam, kde jsme skončili. Šup, šup. No tak čau, proč musíme skončit, když se můžeme pobavit všichni? Zábava skončila, kotě, povídám zítra. S Vítem jsem se sakra dlouho neviděl. Musíme si pokecat o spoustě věcí. Vypadá to, že se ti daří, Joe. Není to špatný. Povídám ti, ta malá Španělka je jak zvíře. A jak to šlo doma? Dobře. Máma ale nebyla nadšená, když jsem se o tobě zmínil. Víš, jaká je, chce, abych šel někam poctivě makat. A půjdeš to zkusit? Ještě nevím, ale určitě neudělám stejnou chybu jako Fotr. Musím splatit jeho dluhy a potom se postavit na vlastní nohy. Potřebuji vydělat balík a makáním to nepůjde. Hele, jestli chceš, můžeš zůstat u mě. A najdem ti nějakou práci, kde vyděláš a nesedřeš se přitom z kůže. To se mi líbí. Zatím žiju z 20 koláčů, který mi tady nedává vláda. Znám spoustu lidí, kteří dobře zaplatí za riskantní práci. Určitě dokážu sehnat něco pro svého nejlepšího kamaráda. Poctivě makat je fakt na hovno. Já je to na jak říká. Takže za prvý musím tě představit Giuseppemu, ať můžeme vyzvednout ty propouštěcí papíry. Pojď. Let's go! Na tohle všechno jsi vydělal za 3 roky? Spíš za 3 měsíce. Ještě jsem neměl čas to tady vybavit. Wow. 3 měsíce? Prostě musíš znát správný lidi. A ty seš v pohodě, protože znáš mě. Jasně. Let's go. Tak zamči. Už jsi přemýšlel, co budeš dělat dál? Říkal jsi, že mě seznámí s tím Giuseppem. Ne. Myslím tím jako celkově, když jsi byl venku v zákopech. Nepřemýšlel jsi, co budeš dělat, až se vrátíš? No ani ne, no prostě tak nějak normálně však, víš, no. Najít si ženskou, usadit se. Hej, ty vole, na tyhle blbosti budeš mít času dost později. Teď se postarám, aby jsi trochu užil. Hele, ještě jednou díky za ty propouštěcí papíry. Hele, já jen zvedl sluchátko a zatelefonoval. Můžeš poděkovat Giuseppemu, až si pro ně pojedeme. Okay. OK, takže let's go. No, takhle, vidím to, že to tady v téhle části teď utnu a potkáme se u dalšího dílu. Já moc doufám, že se vám tenhle díl Mafie 2 líbil. Sice je to jenom takový úvodní pilotní díl, ale to nevadí. Myslím si, že to ocení ti, kteří se budou chtět koukat na Mafii, takže tak. Zatím a bye.